Je dobře, že se zde scházíme, netušili jsme, že to bude muset být po sedmé. Nevíme, jestli to bude ještě po osmé nebo po deváté, ale faktem je, že Evropská unie velmi tlačí, aby ta smlouva byla schválena, protože původně plánovali, že ta, jak to správně Karel Zvára nazval, smlouva dluhů, bude platit až od roku 2013, ale v prosinci se Evropská rada sešla a domluvila se, že už jí vysychá záchranný fond FSF a že smlouva dluhů, takzvaný Evropský stabilizační mechanismus, má začít platit již od poloviny letošního roku. A bez toho, že Česká republika a dalších 26 členských států Evropské unie změní základní primární právo, tedy smlouvu o fungování Evropské unie, tak tato nová smlouva dluhu nemůže začít platit. A je podle mého soudu ostuda, že pan premiér Nečas schválil tu změnu smlouvy a že ji předkládá parlamentu. Je dobře, že nestačí jenom pouhé schválení premiérem a že je potřeba souhlas parlamentu. A tato smlouva se liší od ostatních smluv. Ona totiž nejde jednoduše vypovědět, pokud to senátoři a poslanci schválí. Pokud tato změna smlouvy začne platit, tak nemůžeme za rok vzít tuto změnu zpět a nechat smlouvu o fungování Evropské unie, aby fungovala dále tak, jak funguje dosud. To znamená, že jediná šance pro Českou republiku, jak se vyhnout zapojení se do této smlouvy dluhu, je získat výjimku ze zavedení eura, aby jakožto na nečlena eurozóny se na nás nevztahovala. Proto jsou svobodní odhodláni nepodpořit žádnou vládu v budoucnu, když se svobodní dostanou do parlamentu, která se mimo jiné nezaváže sjednat tuto výjimku ze zavedení eura v České republice. To, že tuto změnu smlouvy nelze vypovědět, je v tomto případě naše ústava vyžaduje kvalifikovanou většinu. Musí se proto vyslovit 3/5 většina zákonodárců v poslanecké sněmovně i v senátu, takže bychom mohli říct, to je dobře. Problém je, že v tom senátu a v poslanecké sněmovně je pravděpodobně ústavní většina eurohujerů. Tedy problém je v tom, že mnoho voličů České republiky je sice zastoupeno v parlamentu, ale ne všichni. Jsou tam velmi dobře zastoupeni eurohujeři. Jsou tam velmi dobře zastoupeni zvyšovači daní. Jsou tam velmi dobře zastoupeni zadlužovači. Ale mnoho lidí tam zastoupeno není. A proto považuji za dobrou zprávu, že včera další průzkumná agentura Median potvrdila rostoucí podporu strany svobodných občanů, potvrdila, že podle jejich průzkumu 3% jejich respondentů, kteří chtějí jít volit, řekli, že budou volit stranu svobodných občanů. My doufáme, že tato podpora poroste a pokud se nepodaří příští sněmovně sjednat výjimku ze zavedení eura, to znamená, budeme v té pasti Evropské dluhové smlouvy, tak v tom případě samozřejmě zbývá jediné. Zbývá oznámit Evropské unii, že Česká republika již nechce být členem Evropské unie a toto budeme prosazovat. Děkuji.